up is our way to shout. It's like us saying, listen up, we exist. It's time for protest art. Do kin přichází dlouho očekávané pokračování světového tanečního fenoménu Let's Dance Revolution. Drsat a provokovat se bude na těch nejbizarnějších místech, protože nejdůležitější je šokovat. Let's Dance Revolution. V kinech od 30. srpna i ve 3D. Očko pokrylo republiku. Vysílá teď celoplošně. Přilaď si svůj setobox. Víc informací na chytsi.očko.tv.